Get Shrekt, vole. Možná tam hodím i explozivku. Ne, don't. Já! Poslouchej! 3 do 2, 2, 6, 6 do 4, 4 a healerino, darsky healerino. To je jako reasonable. Any reason, wow. Rezonabilní. Tuc. No blach, flame rag. Flame strike, píče! Flame strike. Conceit in. 3, 2, 1, teď, píčo, dej tam conceit, please, fucking dance, conceit, dej tam conceit, on to ještě hraje, ale nemá šanci, my mu dáme do ksichtu a myslím, že máme letál. Někdo tomu říká misplay a já tomu říkám letal. Někdo tomu říká šrek a já tomu říkám rek. Bum, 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 tohle bude fucking highlight. Tuc, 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 tuc.